Dobrý den, vážná komise a milí posluchači, mé jméno je Natálie Slavíková a jsem žákyní třídy Septimy na Žateckém gymnáziu. Dnes bych vám ráda představila mou prezentaci ke své středoškolské odborné činnosti s názvem Vliv sociálních sítí na psychiku člověka. Toto téma jsem si vybrala hlavně z důvodu, že sociální sítě jsou velmi aktuální téma a jsou celosvětovou záležitostí. A já konkrétně používám sociální sítě každý den, taktéž mé okolí, ale málo kdo si uvědomuje, jak negativní dopad mohou mít na naši psychiku a i zdraví. Stanovila jsem si tedy nejprve dva cíle. První, jak už z názvu vyplývá, zjistit vliv sociálních sítí na psychiku člověka, tím je myšleno míra závislosti, jestli se jedinec nechá ovlivnit, popřípadně jak a jak často nebo jestli vůbec se porovnávají s ostatními na sociálních sítích. A za druhé zjistit motivaci, proč sociální sítě vůbec používají, co jim předávají a koho a co například sledují. Mým přínosem práce bylo tedy hlavně informovat a rozšířit povědomí o tomto problému, kterému se věnuju více v teoretické části. V teoretické části jsem tedy čerpala hlavně z 5 knih, 3 internetových zdrojů a několika profesionálních podcastů. Například jsem sledovala rozhovor, který vedla Lucie Výborná s Zenem Martinem Stránským, což je neurolog a tímto tématem se velmi zabývá. V teoretické části jsem tedy nejprve charakterizovala sociální sítě jako takové, dále vypsala ty nejzákladnější a nejznámější sociální sítě a k ním napsala krátký popis, jak fungují a k čemu jsou například dobré. A dále jsem napsala už danou problematiku, ke které může docházet u jedinců při nadměrném používání sociálních sítích, ale je třeba říct, že toto je velmi individuální. K dané problematice může u jedince dojít, když sociální sítě používá 2 hodiny denně a nemusí k tomu dojít u jedince, který sociální sítě používá 9 hodin denně. A v neposlední řadě jsem tedy napsala takové případné řešení problému, když k této problematice dojde, tak jak by jedinec se měl zachovat v této situaci, jak ten problém řešit. V praktické části jsem se tedy věnovala hlavně dotazníkovému šetření, rozeslala jsem dotazník mému blízkému okolí a dále ho dala na svůj Instagram, odkud jsem získala nejvíce odpovědí, konkrétně jsem získala 105 odpovědí a je nutno říct, že nejvíce odpovědí bylo ve věkové kategorii v rozmezí 16 až 20 let. A dále jsem tedy udělala analýzu získaných odpovědí. Například zde na tomto grafu můžete vidět, že respondenti nejvíce průměru tráví čas na sociálních sítích 0 až 3 hodiny, což mě mile překvapilo, protože to je zde ta nejnižší možná volba, ale i tak je to tedy dost. A na tomto grafu je vidět, že mezi respondenty jako nejpoužívanější sociálních sítí zvítězil Instagram, ale jak jsem řekla, nejvíce respondentů bylo ve věku 16 až 20 let. Když jsem se podívala konkrétně, v jaké věkové kategorii odpovídali respondenti na Facebook, tak to bylo 30 až 50 a více let. A nakonec jsem udělala rozhovor s žákyní Žateckého gymnázia. Toto slečnu jsem oslovila z důvodu, že se mi svěřila s problémem, který způsobily sociální sítě, konkrétně poruchu příjmu potravy. V závěru jsem tedy znovu vyhodnotila dotazník a rozhovor tedy koresponduje s dotazníkem, což znamená, že spousta odpovědí se shodovalo s odpověďmi slečny v rozhovoru, tudíž na spoustu lidí sociální sítě měly negativní dopad. Abych to nebyla negativní, tak sociální sítě nám přináší také spoustu bonusů a dobrých věcí, jako například možnost rychlého dohledávání informací, komunikace s přáteli, zabavení se, sledování videí, poslouchání hudby a tak dále. A cíl byl tedy naplněn, získala jsem všechny potřebné odpovědi, které jsem požadovala. Navázání práce je tedy určitě možné. Tato práce může sloužit jako odrazový bod pro někoho, kdo se tímto tématem velmi zabývá a chtěl by tu práci nějak rozšířit. A kdybych já konkrétně pokročila v této práci dále, tak bych například rozšířila otázky více do hloubky a zjistila tím více informací. Já vám tedy děkuji za pozornost a toto je vše.